Otcem, Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro vás narozeného a tě s vámi se všemi. Milí farníci, sestry a bratři, drahé děti, všechny vás vítám při dnešní slavnosti Kristova narození. Chcete-li božího bodu Vánoční. Je to velká svatost, protože Bůh se stoupil na tuto zem, aby svým světlem prozářil naše mezilidské vztahy, aby vstoupil do našich životů. Je důležité, abychom my Bohu otevřeli svá srdce. Proto na začátku dnešní svatosti, když se zamysleme, jaký je ticha a svým životem a poprosme Boha, aby nám odpustil naše hříchy. Thank you.
který zvěstuje pokoj, hlásá blaho a oznamuje spásu, který... Slovo byl Bůh. To bylo na počátku Boha.
všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co je. Petr a Jana byli 3 měsíce manželé, žili v Praze. Za měsíce jim bylo nám dítě, ekonomem, učitelka. Oba v Praze studovali. Po škole si našli práci a začali spolu žít. Když Jana zjistila, že je těhotná, chtěli se vzít. Nechtěli dělat žádnou velkou svatbu, jednak na ní neměli peníze a přišlo jim to zbytečné, když spolu nějakou dobu žili. Chtěli se sobě vrátit. Možná tak to vypadalo vánoční příběh přeložený do dnešního jazyka. On ve skutečnosti v podobném duchu je napsán i evangelní text, jenom v něm díky romantické a idylické vánoční atmosféře čteme je to, co číst chceme. Až zase během Vánoc upadneme do pohádkové idylky Betléma zahaleného sněhem, jak to všechno voní, zkusme si otevřít Bibli a vnímat v příběhu o Ježíšově narození to, co tam skutečně je, a dát stranou to, co je dílem jakési tradice. Jinak nám hrozí, že se nám z biblického příběhu stane pohádka. Cestě bratři, ten vánoční příběh je nám hodně blízký. Záleží však na nás, jestli ho budeme vnímat jako krásnou pohádku, anebo jako příběh, který je i o nás. O tom, že i když je Bůh s námi, tak výhodně prožíváme pochybnosti a napětí. Přeji nám odvahu umět evangelní příběhy o Ježíšově narození číst pravdivě a bez toho pohádkového nápusu. Přeji nám, abychom je vnímali ne jako sladkou idylku, ale jako povzbuzení pro naše každodenní zápasy. Thank you.
ke svému příštění. Zdá ti díky, že ta vláda dává svůj příští a řekl. Vezměte a jestli zkoušíte. Toto bylo tělo, které se za vás odjádá. Thank you.
Thank you.